Cenu v kategorii alkoholické a nealkoholické nápoje získal výrobek bioovocná šťáva jablko s muchovníkem olšelistým od výrobce Jana Vericha. My jsme taková rodinná firma. Víceméně tady jsme na tom pozemku, ten patří naší rodině už od začátku 19. století, takže jsme před nějakými 12 roky jsme tady založili sad. Už od začátku to máme v režimu bio, no, to znamená, nepoužíváme žádné chemické postřiky, žádnou chemii. Snažíme se pěstovat ovoce, zeleninu, potom samozřejmě si to ovoce zpracováváme. Jsme vlastně jediní a první v republice, kdo vlastně ten muchovník olšolistý vlastně zpracovávají a dělají z něho mošt. Ten muchovník olšolistý právě je strašně zajímavý. Je to dovežená rostlinka z Kanady, který se tady daří. A důležitý je obsah látek, to znamená antioxidanty. A právě jsme zjistili, že dohromady s našima moštama, z našich jablíček, tomu právě dá takovou originální, perfektní chuť. To je opravdu zdravý, že v tom opravdu není žádná chemie, prostě žádný cukr, žádná voda, prostě nic, co by... Je to čistá šťáva. Tak naše mošty se prodávají za prvé v regionálních prodejnách, to znamená prodejní družstvo regionálních výrobků Český ráj, potom dále ve zdravých výživách, mohou ho ochutnat i v restauracích.